Dobrý večer, jsem Miloš Šmadec ze televize Bjorn a diváci doporučili tadyhle pana. Jste normální. A chtěl bych se vás zeptat, jak se jmenujete? Miloš. A příjmení? Schneider. Kolik vám je let? 73. 3. Máte přítelkyni nebo jste sám? Tu, takové. Vidíte tu kuličku? Nemáš co? No buď to kameraman. Kameraman. Co chceš? Co je v kurce? Co je? No, co se stalo vaší přítelkyni? Zomřela. Můžu se zeptat důsledek toho, co se jí vlastně stalo? Nedejte to do kamery. To jsi pěšel? To se jí stalo. A čem se smějíš? A co povídám? A já se šmal tak. A co mám dělat? Mám skákat. Dělej. Jak se jmenovala? Co je? Co to ví? Ano, jak se jmenovala vaše přítelkyně? Minulá. Kabelové. Jak? Kabelové. A jméno? Žaneta. Či vidíte? Olina! Olina se jmenovala pane. Vy to víte, ne? No a co? A můžu se zeptat, příčina její smrti, co se jí vlastně stalo? Taky chci vyjímat. Ano. Ale než mi chceš víc. A nepašte mi do píska. No. Já přišel domů. Ne, tu ní domů, tu. Tady? Přišel mi, ne? A ona na mě zašibla. Musím, ale ta prda z mě kůže, ne? Tak nemusíme jít doma kudat, ne? To mají svůj kož můžeme jíst, tak na co? No. A ona přišla ku mně, ne? 3 svět. A já takhle, co tě začne? A ona na mě, co ty bys co je? To ne. A ona přišla, žala na mě gumu, ne? Spračky to tu gumu. Hadica. Anica. A hadice. Anica, tak. Ale to tak. Moja žena tak. Vzala na mě Anicu. Ale viděla si tu Anicu, že má taky to ty gumy po sobě. Gumy, normálně. Fakt. Šrámy. Gumy. Šrámy. Já říkám balovně. Gumy ne, to nemám po sebe, ale co ty ne? Anici. No a já teda tak nebudeš víc. Ty to tak budeš toto, tak, budeš duchat? Tak to nebude. Až gumy mám u sebe. Tak žal ty tu pračku. Čulce mi teraz, žal mi. Pozhodně mi čulce, tak by žal pračku. Tak to je. Teď to budete, co je? Odpadá. Ale já думал, že se bude. Já víte, ne? Bo už s pračkou, ne? Byla v nemocnici, já přišel za ní. A víš, tady do nemocnice, máš celá kamera. Buďte zalajem. Já budu do nemocnice, tady do štěpně. A já přišel za ní. A já nedělám, že umřela, plakal mě, víte, znáte, ty tam zablili svoji ženu, ne? Že je to, že mu sám půjde předět. No, a já šel za ní, a já tak na mě, a látek mě plakal mě. A ona na mě, a já To jsi já bylo taky. No, ale ty píše tak zleknu. Já šel za ní krizi jedna. No, ona mala to ty přístroje, ne? Umřela. A já kazal do policajní sandaru. Sebeobrana. Ona mě zlekla, to byla sebeobrana. Věřte. Tak to bylo.